Neznámý pachatel se vloupal do hasičské zbrojnice na ulici Požární v Ludgeřovicích. Z garáže místní zbrojnice byla odcizena různá zařízení nutná pro zásahy této hasičské jednotky. Bohužel se ztratily věci, které jsou dost podstatné pro zásahy. To znamená, jestli to je kompresor, kterým je pravidelně tlakována ta trovka, aby byla okamžitě schopna vyjet, jestli to je elektrocentrála, kterou potřebujeme. Samozřejmě motorová pila, která zrovna v větrném počasí je nesmírně potřebná věc. Ztratil se vysavač na vosy, na včelina odchyt bodového hmyzu, který přes leto je prakticky pořád v Pernamenci. Ztratili se nářadí, co se týká nářadí zámečnického, na vystřihávání osob třeba z vozidel a podobně. To znamená, to jsou všechno věci, které jsou velice podstatné třeba pro výjezd jako takový. Samozřejmě pro hasební prostředky samotné ztraceny nebyly, ale tyhle ty další doplňkové věci bohužel. Případ šetří policisté z obvodního oddělení Policie České republiky v Hlučíně pro trestný čin krádež. Z Ludgeřovic Markéta Jeníková.